kde mám sagra káru? Nějaká kurva ví ukradla? Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Teď na ní čumíš, si vožralo. Fakt, že jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejméně namrdaný. Jo, hele Joe, příště víc kunt míň chlastu. When the lights go down low. Baby, you know. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát s Mejdlem ve sprše, co? co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou škurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, vorkli znamená skurvená práce, ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco nemyslím. Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde ta díra? Prosekujeme stalesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pojdi sebou, jo? Bože, potřebuju se nadejchat. Smrad mě fakt kurva zabije. Zastav, hned budu brejt. Pozdě, Vito. Ale sakra, Eddie, ta kurva smrdí. Kůr, ale je to jeho kára. Jo, ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě půsil.
Tak jo, jsme tady.